takže čus, ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že právě nejspíš streamu na Twitchi a celý víkend mám spolupráci s Raid Shadow Legends a každý z vás, co si založí účet a stáhne si tu hru a splní tutoriál přes můj link, který budete mít v popisku videa, tak mě vlastně podpoří a ty peníze, co budou mít z té spolupráce, tak pak z nich plánujeme na streamu dělat nějakou obří giveaway. Takže pokud si to stáhneš, splníš tutoriál přes ten link, co máš v popisku videa, popřípadě pak můžeš dojít na stream a pokecat, tak budu rád. Takže tak, užij si video. Čus. Dobrý ještě, že je totální mimo. Jsi odjebal kanistra a stavíš ze dřeva. Nemáš třeba 10 IQ. Poněl? Já však to je jak zábavný fight, já nemůžu replacenout a mám bazooku. To je jak funny. Dobrý ještě, že je totální mimo k***, to udělal nejhorší věc. Vlado, chytila mě mocná. Ty kurvo! No super, to můžu jebat, třeba píčo. Moje bráně! Zbráně! Počkej, to je jenom takzvaně pro kočku. Dělej, pí. Kámo, to je zase Vager? Nebo jak to hraje ten borec zas? Kokot. Co je, kámo? Já jsem prostě misskliknul za 190. Co to je, piči? Má na tebe zálu, skladně do DMs. Nice. Tak to doufám, že má ráda cestování, třeba nevím, tam v baráku. Ne. Proč jsi replaceovač, jak dostal? Dobrý. Co tady je Marta? Skoro. Fucking roll. To co jako, to máš zase něco přes Roblox, Martazy, nebo tak normální hra? Není třeba nějaká hra, co je třeba, neexistuje třeba nějaký Mr. Krabs simulátor, nebo něco takovýho? Třeba Markova. Co jsem pak saj? Jeden nejmenovaný skemer? Teď ale fakt. No, taková kauza s merchem tady byla. Jestli tady nevíš, tak to... Jseš mimo. Hrál jsem na podstavu, musel se jít pro krabí hambáč, abych zakránil spáč, baba. To jako, ale Marta, se teď se jako bavíme o hrách, nebo o Roblox, píčo minihrách. Já je spak se kopu. Koukat na seriál, to je boring. Jsem se lekla vypnul tam, kamarád, tady si úplně mimo. No dobrý, mě zajímalo, jenom jste v Robloxem, bude to normální hra. Tak to můžu dát jako hororovku. Je to na Steamu nebo na čem to je?
Dám ti headshot do hlavy, stoj. Samozřejmě. Fidžur 2006. Stojím, stojím. Kámo! Co fakt? A! Ty čo? Však teď sfajtil, kámo, nebeče. Kámo, ježiš, ta fotka, jak někdo dal na Twitter, jak je ta, jak je, jak tam Adamko drží ty tejpky za cecky. To nebyl moc dobrý nápad asi, co? No, byl. Kajak, pojď. Co zrobíš teď? Jaká nemám moc motra. Mám laket. Dvakrát za 30, nešlo nic. Kamu, vážně tady někdo boxuje v arenách momentálně, to si děláš ze mě jako kokona. To je nějaký vtip. Kámo, já miluji tady tyhle lidi, co prostě se nemůžou rozhodnout, jestli chcou boxovat nebo pušovat, ty koko. Kde jsi jako? Kámo, můžeš zůstat v jednom boxu? Tam přece. Hazard. Že si vidí levá strana vlastně. Potkávám Daně. Jako děláš uklízečky nebo co? Čauku. To jsou skrmy? No nevím, jako fá tak. Takže jeden je zaboxovaný tady, ne? Jo, tady, pozor, změnil pozici. A druhý je tam, ten vypadá vloženě na jetě. Jestli se teda z něho klasicky nestane během dvou sekund nitro, že jo? Jak to tady ti týpci mají v oblibě, že jsou úplně mimo a pak najednou jsou z ní nejlepší hráči. Ok, dobrý, to bylo rychlý. Kamo, jestli ten týpek, co tam čupí v boxu, si bude hrát na mitra, tak mě už odjebe z těch aren, přísám bohu. Kde? Že mi řekni, že se schová někde v tom build fightu, kámo. Mám hezkou ženu Nikol. Čau Nikol. Kam kde je jako? Já jsem říkal, že ten styl Treviska je psychopatický. Že by byl na pokecu vole s tím. S VBčkem. Kamo, kde je? Tam? Ještě tak unfunny tohle. Dva z minim day, tak já vzal. Už mu píšu SMSku. Kámo. Čau, počkat, tam můžete mi říct. Čau, svoj do jakou hru. Můžete mi jako vysvětlit, kde je. A ještě jedno. O, bingo. Ty kokodin, já headshot snipe, tak končím.
Dobrý, já ho vyhledím, aha, jebo. Bohužel musel hrát jak na etikečka, prostě. Proto tady těmto hráčům. Já se bojím, že mi dá snipe, kurva.